Čau lidičky, vás vítám, dneska je neděle a celý víkend jsem si hrál s novou akční kamerou. Dával jsem na svůj kanál testovací video, původně vlastně to mělo být delší, ty vole, ale ten konec mi přišel tak vtipný, že jsem to sestřihnul a dal jsem tam posledních 10 vteřin. Můžete se na to podívat a plánuji s kým vlastně pak dělat unboxingy a nějaký další videa. Každopádně jsem zjistil, že vlastně je to hrozně citlivý na světlo, ta kamera. Není to klasická vlastně kamera, je to akční kamera. Takže je to prostě určený na to natáčení úplně fakt jako v dobrém světle, při plném slunci. Žádná tma, ani žádný trošku zataženo nic. Takže se budu muset sehnat domů nějaký světlo nebo nějakou lampu, která prostě na mě bude mířit. Uvidíme časem. Zatím to zase tak nespěchá, že jo? Pořád je čas, není kam valit. Hele lidičky, tohle je první písnička a ta je dobrá, ta se mi fakt líbí, jdeme to zkusit. Tahle písnička je dobrá. Mám jich nachystanej dneska 35. Tak koukejte na ty světla, ty jsou dobrý. Ty vole, to byla boží písnička. Ta byla boží lidičky, ta byla dobrá. Kde jsem? 15, ty vole. To byla dobrá písnička. Na rozjezd, ty vole.